Jednoznačně ano, ale musíme se bavit o systému. To znamená, že se bude mítné zvyšovat. Ano, když se bude zvyšovat, například jak je to e, s klasickými známkami pro osobní automobily, to znamená v lednovém období, e, jakou cenovou politiku nastavíme. To znamená podívat se k, ke svým sousedům Německo-Rakousko. A o jakou výši, tak to už je otázka toho rozboru. Ale že k tomu musí docházet určitě ano, protože regulace například ceny mítného, to je otázka regulace dopravy v rámci celé České republiky jakožto transitní země.